Inženýr David Říha vykonal státní závěrečnou zkoušku výborně s vyznamenáním a obdrží pochvalné uznání děkana. Inženýr Ondřej Tichý vykonal státní závěrečnou zkoušku výborně s vyznamenáním a obdrží pochvalné uznání děkana. Inženýr František Váňa vykonal státní závěrečnou zkoušku výborně s vyznamenáním a obdrží státní závěrečnou zkoušku výborně s vyznamenáním a obdrží pochvalné uznání děkana. Inženýr Elias Grolios vykonal státní závěrečnou zkoušku výborně s vyznamenáním a obdrží pochvalné uznání děkana. A obdrží pochvalné uznání děkana. Vykonala státní závěrečnou zkoušku výborně s vyznamenáním a obdrží